Taxikáři a řidiči Uberu. Jaká je ta nejdivnější nebo nejzajímavější věc, co jste kdy zaslechli od zákazníků během jízdy? Můj kámoš taxi řidič jednou dostal $500 za to, že dovolil pasažérovi jít na velkou přímo v jeho autě. Pasažér: jedeme bez zastávek, $500, když mi to dovolíš. Slibuju, že nic neudělám v autě. Máme dva scénáře. Buď spěchal, nebo to měl všechno naplánované, protože je divný, že měl $500 v hotovosti. Můj kámoš souhlasil, chlapek to udělal do novin a vyhodil ven. Kámoš dostal $500. Měl ještě jednu historku, jak vezl chlapka s infarktem do nemocnice. Přemýšlejte o tom, ten debil místo sanitky zavolal taxi. Podle mě je to hnusný, takhle nic netušící taxikáře dostat do tak debilní situace.